Nezapomeň, že vše je jedno. Nezapomeň na mluvu znamení. A hlavně nezapomeň dovést svůj osobní příběh až do konce. Ale napřed bych ti ještě rád pověděl tuhle historku. Jeden kupec poslal svého syna za nejmoudřejším ze všech lidí, aby se ho zeptal na tajemství štěstí. Syn putoval 40 dní pouští, až došel k nádhernému hradu, tyčícímu se na vysoké hoře. Tam žil mudrc, kterého hledal. Nebyl to však žádný světec. Když náš hrdina vstoupil do hradního sálu, uviděl tam čilý ruch. Kupci přicházeli a odcházeli, lidé po koutech se bavili, malý orchestr vyhrával příjemné melodie a byla tam bohatá tabule s nejchutnějšími jídly kraje. Mudrc s každým porozprávěl a mladík musel čekat 2 hodiny, než na něho přišla řada. Mudrc pozorně vyslechl, co ho k němu přivádí, ale řekl, že teď právě nemá čas, aby mu tajemství štěstí vyložil. Vybídl ho, ať se jde zatím projít po paláci a vrátí se za 2 hodiny. Chci tě ale o něco poprosit, dodal mudrc a podal mladíkovi lžičku, na niž ukápl 2 kapky oleje. Vezmi sebou tuhle lžičku a dej pozor, aby se ti cestou olej nerozlil. Mladík tedy chodil nahoru a dolů po palácových schodištích a ustavičně přitom upíral zrak na lžičku. Za 2 hodiny se vrátil k mudrcovi. Tak co? Zeptal se mudrc. Viděl jsi ty perské koberce v mé jídelně? Viděl jsi zahradu, kterou mistr zahradník budoval 10 let? Všiml jsi z těch nádherných rukopisů v mé knihovně? Mladík se zánbeně přiznal, že neviděl nic. Dbal jen o to, aby nerozlil olej, který mu mudrc svěřil. Tak jdi zpátky a prohlédni si divy mého světa, řekl mudrc. Nemůžeš důvěřovat člověku, jehož dům neznáš. Mladík už klidněji vzal lžičku a znovu se vydal na procházku po paláci, všímaje si tentokrát všech uměleckých děl na stropě i na stěnách. Uviděl zahrady, hory vůkol, líbezné květiny, poznal vytříbený vkus, s nímž všechna ta umělecká díla patřičně rozmístili. Když se vrátil k mudrcovi, vylíčil mu dopodrobna vše, co viděl. Kde ale jsou ty 2 kapky oleje, co jsem ti svěřil? Zeptal se mudrc. Mladík pohlédl na lžičku a viděl, že je rozlil. Tak, tohle je jediná rada, kterou ti mohu dát, řekl nejmoudřejší ze všech mudrců. Tajemství štěstí je v tom, jak se dívat na všechny krásy světa a nezapomenout přitom ani na chvíli na 2 kapky oleje na lžičce. Santiago nic neříkal. Pochopil příběh starého krále. Pastýř rád chodí světem, ale nikdy nezapomíná na své ovečky. Stařec se na něho podíval a zvláštním způsobem mu vložil ruce na hlavu. Pak shromáždil ovce a šel svou cestou.